Jasný, hej, na stavbě. Na pingiogrovi. No já mám slyšet ten na hodinu. How to vybírat alkohol in Brno, Czech Republic. Neberem lehvat. Neberem. Tak co chceš? Pindio. Penis. Takže to mám rozbíjet. Buď ti dal druhou šanci. Takže to bavím dneska. Nebudem pít krabicáka, nebudem pít. Tak co chceš pít než krabicáka? Benzín. Jestli to platíš, platíš ty vole, tak klidně. Můžu platit drogama? Nemáš. Mám marihuanu. Nemáš, ale to pošlu policajtům. Takže dej mi půlky. Nemám půlku, mám jenom 10. Půlka. Ukáž to na kameru. Nemám nic. Do syntaxe. Oh, low kicky nějaký. Vodka 42, limetka mint. Tak to neberem. Kámo, toto berem, vole, čo na to. Vod... Máš, vole, tak 10 korun. Milion korun. Co to je? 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 Co to má? 16 pičů. 12. Tak to dáme radši víno. Však právě já mám 80 korun. Tak dáme víno. Víno? Já jsem nasrač piča. Dáme víno. Musíš přispět, vole. Píče, marihuanou nebo čím? Ganja marihuana. Holy moly. Holy Hannah Montana. Ej. Já tam hodím šišku. Ganja marihuana. Teď mi to pár. Ale já nemám fakt už nikoho. Pomalu nasávám. Máš drobný? Já mám pindjour. To nestačí na pokladně, ten tvůj. Stačí. To nestačí, vole, 50 halířů, víš co? 50 metrů. Tak to máš málo. 50 centa. Jak ten kokot Filka, vole, natážel, když jsi chcel. Koho?